Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače nebo na kanále Odysí vás zdraví Vítek. Vítejte při poslechu první epizody z dvoudílného pořadu Nacistické kořeny Evropské unie. Vy, kteří jste poslouchali moje dokumentární cykly Utajení démoni nacismu a také Jak Američané prali nacistické zlato, už víte, že nacisté se po druhé světové válce těšili přízni a podpoře mnoha takzvaných vítězných velmocí. Zejména Američané pomohli pohrobkům nacistů znovu povstat z popela a postupně obnovovat své znalosti, sílu a moc. To mělo za následek i vzestup nacistické a fašistické ideologie vedené americkou dominancí. Americké nadnárodní korporace se snažily uchvátit kontrolu nad přírodními surovinovými zdroji po celém světě. Výslednicí této nacistické a fašistické ideologie je brutalizovaný a militarizovaný imperialismus a kapitalismus. Ten Amerika projektovala do dvou křídel. Operace Kondor v Latinské Americe a operace Gladio v Evropě. Tyto dvě operace jsem pokryl v mých pořadech Chile 50 let po Pinochetovi, Tajná síť Gladio, Turecko a šedí vlci, šestidílný cyklus Nesvatá aliance mezi Vatikánem, mafií a CIA a v posledním dvoudílném pořadu Škola Ameriky. Dnes se budeme věnovat politickému, právnímu a ekonomickému rámci v Evropě, která projektuje vzrůst nacifikované a fašizované společnosti. Druhé křídlo nacistů se po válce vedle Ameriky rekrutovalo v Evropě. Všichni se znepokojením pozorujeme nacifikační procesy po celém euroamerickém prostoru. To zhmotňuje přímý odraz a zrcadlení vzrůstu generací dětí původních nacistů. Zatímco v Utajených démonech nacismu jsem se věnoval americkému křídlu na levém břehu Atlantiku, v tomto cyklu se budu věnovat pravému břehu Atlantiku, tedy křídlu evropskému. Všichni víme a známe z různých fragmentů a střípků informací, že Evropské hospodářské společenství, jakýsi základ a jádro Evropské unie, byl poměrně silně založený původními nacisty. Téměř nikdo ovšem neměl zatím možnosti poschánět, přeložit a zpracovat dosud nepublikované historické dokumenty z mezinárodních archivů a toto téma uchopit komplexně. Já jsem se rozhodl všechno spojit dohromady a pomocí archivních záznamů a dobových materiálů dokázat, že hlavní architekti Evropské unie se rekrutovali z řad stejných technokratů, kteří předtím vypracovali plány na poválečnou Evropu pod kontrolou nacistů. Společně odhalíme hrůzný scénář toho, jak se diktátorská povaha Evropské unie nápadně podobá zamýšleným poválečným plánům nacistů na totální evropský hospodářský prostor. Šokující informace, které jsem nashromáždil v tomto pořadu, v podstatě znamenají začátek konce takzvaného projektu Evropská unie. Jednoduše odkryju to, co jsme vždycky chtěli vědět a znát o bruselské Evropské unii, ale nikdo se nám to neodvážil říct. Tyto kartely zaplatily za utajování stovky miliard dolarů. Vybudovali mediální impéria pro manipulaci s veřejným míněním. Nechali přepisovat učebnice dějepisu a cenzurovat světové zpravodajství. Financovali a vychovali generace politiků od levice po pravici v desítkách zemí. Dosadili hlídače do důležitých akademických oborů, včetně vědy, medicíny, historie, politických a společenských věd, jakož i dalších klíčových oblastí společnosti, jako jsou církve, odbory a tak dál. A nemilosrdně pronásledují ty, kteří se odvážili prolomit toto mlčení. To všechno se děje z jediného důvodu. Aby kartel skryl svou zločineckou minulost, dokud úspěšně nedokončí svůj třetí pokus o dobytí Evropy, kterého tentokrát hodlá dosáhnout prostřednictvím bruselské Evropské unie. Pro mnohé z nás to bude jistě naprostý šok, třeba že všichni tak nějak tušíme obrysy mlhavých tvarů. Celé nacistické monstrum Evropské unie, jakési čtvrté říše, musíme teprve nechat vystoupit z nejasné mlhavé minulosti. Toho nedocílíme zapáleným žvaněním, ale pouze pracnou metodou nudného bádání a zdlouhavého brouzdání v dokumentech. Velká část tohoto postupu ale není vidět, což odradí mnoho užvaněných pozérů, kteří sice rádi exhibují žvaní, ale předtím tuto nudnou, zdlouhavou a neviditelnou část byli líní absolvovat.
Tvrzení, že Evropská unie má nacistické kořeny, je prý podle některých kremelská propaganda a dezinformace. Alespoň tohle šíří placení trolové Evropské unie. Tito bruselští trolové dokonce nepokrytě lžou o tom, že Američané podporovali nacisty před i během druhé světové války. I to je prý kremelská propaganda. Kdo jste poslouchali moje pořady Utajení démoni nacismu nebo jak Američané prali nacistické zlato, už pravdu znáte. Jak je mým starým dobrým zvykem, budu uvádět konkrétní jména a osoby, které za vznikem Unie stály. To je nejosvědčenější způsob, jak vyřadit ze hry staré známé troly dotované granty Evropské unie, kteří jsou cíleně placení, aby o této zločinecké bruselské organizaci šířili pozitivní světlo. Konkrétní jména a minulost těchto osob budu v této prezentaci členit systematicky do kapitol opatřené časovými značkami. Každý si tak bude moci zopakovat konkrétní osoby, které ho zaujaly. Bruselští trolové také lžou o tom, že Walter Hallstein, jeden ze zakladatelů jádra Evropské unie, prý nebyl žádným nacistou. To je tak brutální lež, že to s námi mlátí doslova o zeď. Mám tu dokonce jeho projev, který přednesl na srazu nacistů 23. ledna 1939, plus jeho účast na koordinaci německých nacistů a italských fašistů, plus funkce, které Hallstein zastával během druhé světové války. Bruselští trolové tak neskutečně překreslují, přímo vybělují historii, že mě to až vyrazilo dech. Proto jsem se rozhodl pro sestavení této prezentace. Pojďme na první kapitolu, Evropské hospodářské společenství 1942. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.